Opět a v rychlém sledu jsme pro vás připravili zprávy z aktuálního dění. Za všechny finalizace vyhlášky 88 z roku 2017. Více v novém dílu pro Vinařského objektu. Října 11. vyšla ve sbírce zákonů novela vyhlášky 88 z roku 2017 pod číslem 305 z roku 2023. A tato novela obsahuje onu kýženou změnu v uvádění na trh mladých vín. Účinnost vyhlášky od 15. října, to znamená mladá vína letošního ročníku, je možno uvádět pod označení moravské nebo české zemské víno. Tuzemští i evropští vinaři a vinohradníci jdou do finále ze sklizní. Vše směřuje k tomu, že zaznamenáme oproti předešlému roku propad. Více informací k tomu doplní kolega. Martine? Ano, je tomu tak. Ten propad bude činit zhruba 10, možná i 20% oproti loňskému roku. A pokud vás zajímá více, běžte na stránky svcr.cz, kde naleznete informaci ze sklizní v různých členských státech Evropské unie, kde ten propad je někde i výraznější. Jsou zde informace o cenové politice i další zajímavé zprávy. Tak, jak jsme slíbili, tak jsme na webu Svazu vinařů publikovali informace o značení nutričních hodnot a přídatných látek. Je zde stanovisko SZPI, to znamená jednoznačně platí, že značení vín ročníku 23 běží podle starých pravidel. V uplynulých dnech v České republice, konkrétně na Vinařském Znojemsku, proběhlo zasedání zemědělských diplomatů skupiny V4. My jsme měli příležitost části těchto jednání se účastnit s primárním cílem zblížit se s polskou stranou a dojednat konkrétní kroky, jak by mohla vypadat eventuálně naše spolupráce. V tomto smyslu jsme se spojili s velvyslancem Polska u nás a současně jinými zemědělskými diplomaty a dohodli jsme se na prvním kroku uspořádání workshopu o možné vzájemné spolupráci s obou stran. Tyto informace budou postoupeny na Národní vinařské centrum, které by v jednáních mělo pokračovat a tento workshop uskutečnit. A na závěr ještě anonce termínu dnes už tradičního vinařského jarmarku. Tento proběhne v areálu vinařství Chateau Valtice a bude to 22. listopadu, takže zájemci, kdo chcete, poznačte si prosím do svých diářů.